Zdravím z hezkého letního večera 7. července 2016. Mamka stále vyhrožuje, že se nám od Cínovce vrátí v cínové rakvi, ale my si myslíme, že opět jenom trochu přehání, protože jak máme poslední zprávy, tak to stále ještě zvládá docela statečně. Kdo ale přehání, určitě jsme my, a to teda v kulinářské oblasti opět, protože jsme se zase po roce teda plně oddali tady gurmánským orgiím a vrcholem této letošní pánské jízdy zlatým hřebem kulinářským se staly teda takzvané nudličky, což je takové nakládané maso se 4 druhama zeleniny, k tomu rýže na tymiánu, sem jsme dali badián, já ho právě tady obřadně výjmu, vidíte tu hvězdičku, tak, uvidíme, co to bude. Já to teda zkusím tady nabrat rýži, jsme ji uvařili podle mámina osvědčeného receptu. Takže snad to bude v pořádku, tak to určitě stačí. A tady zkusím si dát tady tu tajnou, takže si to dám na to maso. Necháme si ji na zítřek. Tak, to zatím stačí. A já nám připiju všem, teda i mámě na dálku, všem Baroňovic, kteří tam trápí na těch honí po všech čertech a božích darech, tak všem teda na zdraví a hezký nejen tento rok. Medvědí krev. A zkusím i toto teda. Co to bude? Doufám, že je to měkké. Vypadá, že ano. Opravdu, jak jsem si představoval. Křupavá zelenina, hezky nachucená. Ten badián tam opravdu výborné. Doporučuji. Tak, dobré.